Je tu březen a na ráječku už to roste. Dneska vám ukážu, jak vypadají rajčata čerstvě po vysazení. Je to moje druhá nejoblíbenější část sezóny, hned poté, kdy sklízíme první rajčata. Ale na to si ještě počkáme. Jsme na farmě ráječek a vidíme odsud až na Špilberk. Než se podíváme dovnitř na rostliny, tak si musím vzít rukavice a musím se vydezinfikovat. Oblečení, co mám na sobě, i boty, nosím pouze dovnitř k rajčatům, nenosíme nikde na poli ani do jahod. Důvodem je bezpečnost. Ne bezpečnost lidí, ale bezpečnost rostlin. Velice snadno se může zvenku totiž zatáhnout nějaká rostlina, choroba nebo škůdce a ohrozit tím celou naši sezónu. Z toho důvodu sem nepouštíme ani žádné návštěvy a když už sem někoho pouštíme, tak ho navlékneme do overalu, návleků, rukavic, sítky na hlavu a celého ho vydezinfikujeme. Tohle to jsou rostliny, které jsme vysadili před 3 týdny. Za tu dobu nám už pěkně povyrostly a to, jak rychle rostou, záleží na tom, kolik nám svítí sluníčka. Dneska zrovna svítí, takže rostou. Tohleto jsou roubované rostliny zapěstované takzvaně na 2 výhony. O roubovaných rostlinách jsme už udělali video v minulosti, můžete se na něho mrknout, máme ho na našem kanále. Tohleto jsou 2 výhony. Abyste si rostlinu takhle vypěstovali, musíte ji zaštípnout hlavní vrchol a za každým listem nechat zálístek. Z toho zálistku se potom stane vrchol nový. Každého zajímá, jestli si rostliny předpěstováváme sami. Odpověď je ne, necháváme si je vozit. Vozíme je z Holandska, kde jsou na to speciálně vybavené skleníky, mají speciální hygienická pravidla a především mají spoustu zkušeností. Protože pěstovat sazenice rajčat je něco úplně jiného, než pěstovat rajčata kvůli sklizní plodů. Takto si dovezeme každý rok nějakých 20 000 rostlin a jedna je jako druhá. Sázení rajčat vypadá velice jednoduše, když se na to díváte poprvé. Prostě vezmete rostlinu a položíte ji na pěstební madraci a je to hotovo. Není to tak jednoduché. Každý, kdo sází, musí mít dobré oko na rostliny, aby viděl, který výhon je slabší a který je silnější. Vypadá to sice jako malý detail, ale je to zásadní, protože slabší výhon musí být nasměrován více k jihu a ten silnější zase míří k severu. Díky tomu má ten slabší výhon více světla a má tak šanci dohnat ten silnější. Tady vidíte, že rostliny nenecháváme zakouřenit rovnou od prvního dne. Kdybychom je nechali zakořenit do pěstební madrace rovnou, tak by nám trochu zlenivěly. Měli by totiž příliš všeho, vody i živin. To by mělo za následek, že by nám doslova stloustly. Stloustly by jim stonky, rostly by jim příliš velké listy a měly by malé plody, které by nebyly příliš sladké a nebyly by vůbec dobré. Z toho důvodu je necháváme nějaké 2-3 týdny na tomto modrém igelitu nezakořeněné a zalíváme je pouze malými dávkami z vrchu, aby jsme je trošku připravili na následující sezónu. Přirovnal bych to ke cvičení. Nechceme mít líné gaučové brambory, ale atlety, kteří budou podávat skvělý výkon. Mají před sebou dalších 9 měsíců, kdy budou plodit. Od chvíle, kdy jsme rajčata vysadili, tak nám rostou nečekaně. Abychom jim umožnili růst pořád nahoru za světlem, musíme jim poskytnout nějakou oporu. Z toho důvodu je vyvazujeme kolem provázku. Je to vlastně špagát, který je uchycený klipem tady dole a my je potom každý týden podél tohoto provázku vyvazujeme nahoru. Těmto provázkům říkáme háky. Je to z toho důvodu, protože nahoře jsou namotané na háky, které jsou zavěšeny na systému, kterým se říká high wire. V překladu to znamená něco jako vysoký drát. Jsou to zhruba 3 metry v našem případě a ta rostlina do těch 3 metrů vyroste přibližně za nějaké 3 týdny z této velikosti. Co se děje potom, to vám ukážeme zase třeba v jiném videu. Když rostliny vyvazujeme, tak na začátku používáme takovýhle klip. Tady je list, který nám zajistí, že ten klip se nikam nepohne. A poté podle toho provázku ten stonek vymotáváme. Tady se nám už otevírají první květy. Třeba tady už vidím, že ten květ už je opylený. Tady ještě na opylení čekáme. Opylený květ poznám podle hnědých teček, které na něm jsou.
A to je důsledek pokousání čmelákem, protože čmelák, který sbírá pyl jako svoji potravu, se do květu vždycky zakousne. Z toho květu potom vytečou takové šťávy a ty zoxidují na vzduchu. A tomu květu to v této míře nějak neuškodí a pro mě je to vlastně jednoduchý způsob, jak uvidím, že květ je dobře opylený, protože ten čmelák už tam byl. O důležitosti čmeláku vám řeknu třeba v nějakém jiném videu, protože je toho opravdu hodně a jsou pro nás nesmírně důležitý. Nevím, jestli víte, zda čmelák kouše nebo píchá. Je mezi tím velká vášnivá debata, dokonce mezi pěstiteli. Jedno je ale jistý, opravdu to bolí. Letos se nám ale stala jedna věc s čmelákama. Přijeli nám příliš brzo, ještě v době, když rostliny nekvetly a květy byly zavřené. To znamená, že se nemohli dostat k pylu, což je jejich potrava, takže jsme je museli krmit my a používáme na to pyl, který se dá koupit i běžně v lékárně. Dneska jste viděli, jak vypadá začátek sezóny při pěstování rajčat. Rostliny jsou zatím rády za každý paprsek slunce a s tím, jak se budou dny prodlužovat a bude víc slunce, tak porostou také rychleji. V dalším videu vám ukážeme, jak pěstujeme jahody a kdybyste měli nějaké otázky, ať už je to o farmě, o rajčatech, o jahodách, o čemkoliv, napište je do komentáře a my se vám pokusíme odpovědět, nebo o tom třeba natočíme další video. Mějte se hezky a nashledanou.